Příjemné odpoledne, dámy a pánové. Každý den se ve světě stane ohromná spousta událostí, které jsou vlastně už druhý den historií a pro nás tudíž také vítaným pracovním materiálem. No, tak pracovním, tak spíš možná spíše zábavným, i když při výjimečné konstelaci se může stát, že si u nás vítěz přijde na takové finanční částky, které vysoce převyšují možnost jeho platu. No ale jak říkám, to je pouze při výjimečných událostech. Dejme tomu, vzpomenete si určitě na knihovníka z Brandýska, pana Antonína. Myslím si, že v minulý pořad se vítěz, pan Tomáš, skladník z Prahy 6 Bubenče, vydal v jeho stopách, no ale má k němu ještě samozřejmě hodně daleko. Samozřejmě, že dnes především dva určitě silné soupeře, kteří by rádi vykročili stejným směrem. Takže já vám pěkně představím jednoho po druhém. Pan Daniel, spolupracovník jedné vzdělávací agentury z Prahy 10 Malešic. Vítám vás, dobrý den. U stolečku číslo 2 je už zmíněný pan Tomáš. I vás vítám. Dobrý den. Rovněž přeju dobrý den. Stejně tak jako panu Robertovi, studentovi politologie a práva, který bydlí v Sokolově. Vítám vás. Dobrý den. Tři mladí. Nikoli rozhněvaní, nýbrž dobře naložení a ke všemu odhodlaní mladí mužové vám dnes předvedou, co v nich dříme. Jedeme. První kolo, tedy trio, začne prvním výběrem pan Daniel. Dětská literatura 4000. Uveďte název dívčího románu Marie Majerové o dívce Bláže, která se musí po smrti matky naučit samostatnosti a vést celou domácnost. Tomáši? Robinsonka. Ano. Známá i z několikerého filmového zpracování. Dětská literatura 3000. Uveďte název a autora knížky ze života svatojánských broučků, evangelického kněze, který vydal v roce 1876 tuto knihu vlastním nákladem a téměř 20 let se mu za to nedostalo uznání. Danieli? Broučci. Čili autor knížky? Pan Karafiát. Ano. Broučci Jan Karafiát. Danieli? Dětská literatura za 2. Uvidíte jméno autora známých klukovských románů, například Hoši od Bobří řeky nebo Záhada hlavolamu a dalších. Roberte? Jaroslav Foglar. Správně. Česká literatura za 1000. Kterým sportem se proslavili synové pana Klapzuby v povídce Eduarda Basse? Tomáši? Fotbal. Ano. Se stali slavným fotbalovým mužstvem, které drtilo celý svět. Dětská literatura za 5000. Uvidíte přesný název knihy Vítězslava Nezvala, která vypráví o Aničce a Hubertovi. Tomáši. Zkusím Anička a slaměný Hubert. To není bohužel přesně. A soupeři možná dodají něco? Daniel? Anička a skřítek, slaměný Hubert. Ještě jednou? Anička a skřítek, slaměný Hubert. To taky není správně. Chce to zkusit Robert? Nechci. Panové, vy jste byli těsně blízko. Tam Danielovi tam přebývalo skřítek, jedno Anička. A. Anička, skřítek. A slaměný Hubert. Tomášovi zase chyběl skřítek. Prostě něco chybělo, něco přebývalo. Nedá se nic dělat. Tomáš. Dětská literatura, prémie. Ellen Alexander Milne napsal pohádku o malém chlapci Krištůvkovi, jeho medvídkovi a o jeho dalších hračkách. Jak se tato velice známá a oblíbená kniha jmenuje, Tomáši? Medvídek Pů. Správně, teď jste se trefil. Nic nechybělo, nic nepřebývalo a můžete si vybrat. Vyberu si peníze. Tak zatím z body jste na nule, ale to se samozřejmě může změnit, jsme na začátku. Jedem. Psychologie a psychiatrie za 1000. Co vyjadřuje termín fobie? Roberte. Strach. Nebo panický strach. Tak, panický, chorobný strach z různých předmětů, situací, stavů. Roberte. Psychologie za 3. Teď jste se rozjel, už jste ve vedení. Psychologie za 2. Pojmem extrovert označujeme člověka společenského, agilního, snadno se přizpůsobujícího novým podmínkám. A kdo pak je opakem extroverta? Robert? Introvert. Introvert. To se vás asi netýká, vzhledem k tomu, že jste se přihlásili. Psychologie za 4000. Disciplína zkoumající ustálené vzorce chování různých živočišných druhů se nazývá etologie, ekologie nebo etnologie.
Tomáš? Etologie. Ano, správně. Psychologie a psychiatrie za 5000. Kterým termínem se označuje podle Hippokratovy typologie temperamentů člověk silně emotivně založený, málo impulzivní, se sklonem k trudnomyslnosti? Tomáši? Melancholik. Velice správně. Je to melancholik. Psychologie a psychiatrie, prémiová otázka. Řekněte národnosti těchto dvou známých psychologů. Sigmund Freud a Carl Gustav Jung. Rakouská národnost a Jung německá. Rakušan správně, Sigmund Freud, i když narozen u nás v Příboře, ale Carl Gustav Jung byl Švýcar. Takže jedeme dál. Slovníček lékárníka za 1000. Látky zmírňující bolest neodstraňují však příčinu bolesti. Daniel? Anestetika. To ne, soupeři? Robert? Analgetika. Analgetika, to je správný název. To samé za 4. Který jiný titul se běžně používá pro lékárníka? Tomáši? Magister. Ano. Slovníček lékárníka 2000. Tak tentokrát vám pomohla náhodička, sympatická, dál. Slovníček lékárníka za 3000. Látky dráždivé, údajně zvyšující pohlavní pud. Roberte? Afrodiziaka. Správně. Za 5000. Látky zabraňující růstu nádorových buněk. To jsou cytostatika. Robert? Prémie. Látky vyvolávající stav podobný spánku. Jistě znáte, jenom přiřadit k tomu hypnotika. Takže, co teď vyberete? O, na začátku i na konci za 4000. Patřící příslušníkovi státu. Tomáši? Občanovo. Občanovo, výborně. O, na začátku i na konci za 1000. Město ve východních Čechách s renesančním zámkem. Tomáš? Opočno. Opočno. O, na začátku a na konci za 2000. Chemický prvek. Daniel. Olovo. Olovo, správně. Bylo dokonce i veprostřed. O, na začátku i na konci za 5000. Soubor lidí, vyskytujících se v určité době na určitém území. Tomáši. Obyvatelstvo. Ano, správně. Je zajímavé, jak některá slova se dají velice zajímavě opsat, až skoro zašifrovat. Tomáši. Slova na O za 3000. Řeka v Latinské Americe. Robert? Orinoco. Ano, správně. Premi. Ruční kamera bez stativu. Je to takový trochu slangový název. Očko. Ano, velice správně. Co si vyberete? Vezmu si peníze. Čili k vašim 15 tisícům dáváme jednu prémii, zatím je stav Daniel minus 1 tisíc, Tomáš 25, to je zatím vedení, Robert 15 tisíc, ale není nic ztraceno ani pro Daniela, protože máme před sebou ještě dvě zcela plná témata. Poznáte souhvězdí a jména našich rostlin, vybírá Robert. Rostliny za 4 tisíce. Naše krásná a velmi jedovatá bylina Omněj roste nejčastěji poblíž horských bystřin. Její druhové jméno je zdrobnělinou jména moudrého biblického krále. Které je druhové jméno tohoto Omněje? Roberte. Šalamounek. Prosím? Šalamounek. Ještě jednou. Šalamounek. Ano, já jsem neslyšel to K na konci, ale je to tak. Omněj Šalamounek Aconitum Napellus. Slovenské rodové jméno je také zajímavé. Prilbica. To pravděpodobně od tvaru toho květu. Roberte, dál. Za 3000. Pokud bychom převedli do mužského rodu jméno princezny se zlatými vlasy, dostaneme rodové jméno naší složnokvěté rostliny. Takže uveďte toto rodové jméno. Tomáši? Zlatovlásek. Ano, zlatovlásek obecný. Hvězdnice se také říká. Dobře. Poznáte souhvězdí za 1000.
které souhvězdí se skrývá pod latinským názvem Andromeda? Andromeda. Jiný název nemáme. Souhvězdí za 2000. Které souhvězdí se skrývá pod latinským názvem Antila? Tady už to nebyl chyták, česky Vývěva. Tomáši? Souhvězdí za 3000. Které souhvězdí se skrývá pod latinským názvem Apus? Daniel? Bík. To není bík. Soupeři? Robert? Zkusíme medvědice. Taky ne. Zkusí Tomáš? Mám tu uvedeno, že se jedná o rajku. Tomáši? Souhvězdí za 4000. Tak vidíte, co se dá na obloze také najít. Malý bronzový poklad v hodnotě 4000. Souhvězdí za 5000. Které souhvězdí se skrývá pod latinským názvem Aquila? Daniel? Vodnář. To není vodnář. Mám tu něco jiného, možná Tomáš nebo Robert na to přijdou. Pak, když se odhodlají, což se nestalo. Je to orel. Tomáši. Souhvězdí prémiová. Které souhvězdí se skrývá pod latinským názvem Ara. Nevím. Oltář. Tak, souhvězdí, to nám moc nešlo. Jména našich rostlin budou třeba lepší. Co si vyberete, kterou položku? 2000. Naše hezká brukovitá rostlina s růžovými květy nese stejné rodové jméno jako pohádková bytost spojená se soumrakem. Které je rodové jméno této rostliny? Napovím jméno známé televizní pohádky Princ a... Tomáši? Večernice. Ano. Večernice vonná. Hesperis matronalis. Jméno našich rostlin 1000. Jedna naše statná, volně rostoucí rostlina je pichlavá, ale velmi dekorativní. Chceme slyšet její české rodové jméno, pod kterým si můžeme představit i malířské náčiní a možná ještě něco jiného. Latinské pojmenování je Dipsacus sylvester. Tomáši. Zkusím štětka. Ano, představte si, štětka lesní nebo obecná. Tak rostliny za 5000. Zatímco rodové jméno rostliny se stalo synonymem sytě zelené barvy, druhové jméno je odvozeno od používání této rostliny pro barvení. Uveďte celé české jméno této rostliny. Čili celé jméno. Tak synonymem sytě zelené barvy je brčál, to se vždycky říká, zelený jako brčál. A to druhové jméno odvozené od toho barvení je barvínek, čili brčál barvínek, nebo též brčál menší. Jsme téměř na konci a pro Tomáše je to ještě možnost zisku zajímavé prémie. Uvidíme, jestli se mu povede. Z našich rostlin mají 3 jména odvozená od různých částí těla kozy. 2 z těchto jmen se týkají hlavy kozy a 1 končetiny. Řekněte nám alespoň jedno z těchto jmen. Roh, kopyto. Takže kozí brada, tragopogon, bršlice kozí noha. Ta má ještě složitější latinský název, tak se nebudu ani do toho pouštět. A tetlucha kozí pisk. Tetlucha, kozí pisk, to je, ta tetlucha se moc nepoužívá, ale kozí pisk, to by mi bývalo stačilo. Neuspěl jste, ale vám to neublížilo, Tomáši, protože jste vítězem tohoto kola, což také vypovídá dostatečně displej. Na 3. místě Daniel, na prvním Tomáš 35 tisíc a druhým postupujícím je Robert s 16 tisíci body. Souboj mladých mužů pokračuje, zbyli 2, a to pan Tomáš a pan Robert. Tomáš má v této chvíli 35 tisíc, Robert 16 tisíc bodů, ale to se všecko může změnit jediným výběrem. Jako první ho začíná Tomáš. 22 tisíc. Stejný význam jako pro nás Bible kralická má pro Němce překlad od významného reformátora z 30. let 16. století. Jak se překladatel jmenoval?
tipnu Martin Luther. Tipnul jste si velice správně a body jsou vaše. 24 tisíc. Jako české Dolomity bývá někdy označována přírodní rezervace a cvičný horolezecký terén v Malé skále u Turnova. Jeho jméno? Parhovské skály. Suché skály. Tomáši? 16 tisíc. Uveďte základní architektonický styl následujícího objektu. Kostel svatého Mikuláše v Praze na Malé Straně. Zase typ gotika. Tentokrát vám typ nevyšel, baroko by bylo o něco lepší. Roberte. Zkusíme 26 tisíc. Doplňte španělské přísloví. Nabídnout přátelství tomu, kdo chce lásku, je jako dát chleba tomu, kdo umírá... Zkusím hladem. Tak to byste to spravil celkem, ale kdo umírá žízní, to byste nespravil. Tomáš. Tak za 14 tisíc. Kterou barvu má chemická sloučenina síran mědinatý? Červenou. Říká se mu také modrá skalice, takže už je to jasné, jakou barvu. Roberte? 28. Pouze jedinému hokejistovi bývalého Sovětského svazu se dostalo té cti, že byl uveden do haly slávy NHL, i když v NHL nikdy nehrál. Jak se jmenoval? Treťák. Výborně. Brankář Vladislav Treťák. 18 tisíc. Jedna z básnických sbírek Jaroslava Vrchlického nese jméno vůdce židovského protiřímského povstání v letech 132 až 135, které bylo krvavě potlačeno. Jeho název? Nevzpomenu si, nevím. Bar Kochba. Roberte. 30. Řekněte název ostrova, který je od Jižní Ameriky oddělen Magallanšovým průlivem. Ohňová země. Ano. No a Robert je rázem na čele. Co? Za 20 tisíc. Tomáš. Po kterém americkém prezidentovi bylo u nás pojmenováno nádraží? Woodrow Wilson. Výborně. Tak se to střídá jako na houpačce. 12. Robert je na řadě. Emil Votoček byl buď to profesor chemie na vysoké škole, nebo proslulý český houslista, případně grafik a malíř, nebo autor secesních staveb v Praze. Zkusím profesora chemie. A trefil jste se. Autor 4 odborných slovníků. Tomáši. 11 tisíc. Které části jehličnatého stromu tisu červeného, tedy Taxus baccata, jsou jedovaté? Jehličí. Celá rostlina, kromě dužnatého obalu semene. Roberte. 10. Ze které naší současné bankovky se na nás dívá František? Z tisícovky. Ano, je to pan Palacký. No a Tomáš musí zariskovat už. Dáme 36 tisíc. A dáme. No a vidíte, tudy vede cesta. Jenom kdyby člověk věděl, kde jsou ty směrovníky. 9 tisíc. Který prvek Mendelejevovy periodické tabulky je poslední v abecedě? Železo. Ano, správně. Krásně vyrovnaný souboj. Tomáši. 8. Co znamená v motoristickém slengu výraz mrtvej policajt? Nevím. Já se musím přiznat, já to taky slyším poprvé, nebo vidím tentokrát. Je to údajně ten příčný zpomalovací práh. To je hodně expresivní výraz, vidíte? No dobře. 7 tisíc. Kolik svíček najdeme obvykle na nepoužitém adventním věnci? 4. Ano, jsou to 4 adventní neděle. Symbol. Tomáši? 32. Řekněte název literárního díla a jméno autora podle následujících postav. Kukulín, pan Červíček. Je. Karel Havlíček Borovský. Ano. Král Lávra. Výtečně, vzpomněl jste si skvěle, jste odměněn. Roberte. 34 tisíc. Tato skotská heavy metalová skupina, která prožívala svůj vrchol počátkem 70. let, nese jméno poutního místa na území dnešního Izraele, kde dle Bible Ježíš Kristus prožil své mládí.
Uveďte tento název. Nazaret? Ano, správně, je to Nazaret. Tomáši? 37. Údolí ledovcového původu zvané Labský důl má Labskou rokli, minuta do konce, jámy Pančavskou a Harachovskou a známý kaskádový vodopád na pravém přítoku Labe. Uvidíte název toho vodopádu. Nevím. Pančavský. Roberte? 6000. Velký německý básník napsal drama Úklady a láska, Kabále und Liebe. Jeho jméno, napovím, že křestní jméno bylo Bedřich, ovšem německy. Tak Friedrich. Nespomenu si, bohužel. Schiller. Tomáši? 64. A pozor. Ke kterému uměleckému směru se řadí Josef Schleihar z díla Kuře melancholik a Karel Matěj Čapek Chod, například Kašpar Lén Mstitel. Který umělecký směr? Literatura. Naturalismus. Jo. Robert? 1000. Jak se jmenuje nejvyšší evropská sopka a na kterém ostrově leží? Etna na Sicílii. Ano, tím jste dovršil svůj bodový stav. Vyšší už nebude, protože jsme na konci druhého kola. Takže pan Tomáš zakončil svou pouť naší soutěží tím, že získal prémii. To znamená, k tomu, co jste měl předtím, to bylo 22 tisíc, to je plus 5, 27 tisíc, takže možná třeba víc, než jste si sám myslel, ale možná také méně. Každopádně děkujeme vám za vaše účinkování. Vy můžete pogratulovat k postupu panu Robertovi. Ten je vítězem. Díky. Máme z brusu nového vítěze, je jim tedy pan Robert a přichází do poslední fáze naší soutěže do směnárny velice slušně vybaven. 91 tisíc bodů, ty bude za chviličku měnit, má také jednu prémii, která může v tom absolutně nepříznivém vývoji událostí sloužit jako záchranná brzda, ale to nebudu opravdu vůbec předbíhat, protože před námi je velice příjemný, nepochybuji, sázecí efekt, který nám předvede pan Robert. Jedem. 31 tisíc rubl. Při které teplotě se v přírodě vyskytuje ryzí rtuť v krystalické podobě? Při žádné. Při teplotě minus 39 stupňů Celsia. Tak, tady to bylo hodně těžké. 30 tisíc euro. Věřme, že to v euru bude třeba snadnější. Kterou trofej získal fotbalista Josef Bican v roce 1997 v Mnichově společně s Pelem a Uwe Seelerem? Jako nejlepší střelec století? Výtečně! No, klobouk dolů. Skutečně střelec století. Tak je vašich 30 tisíc a dalších? 30 tisíc dolar. Na dolar. Uveďte jméno vynálezce kinetoskopu, předchůdce kinematografu bratří Lumiérů. Kinetoskop. Nevím. Ani neskusíte? Neskusím. Tak takovým velikým vynálezcem byl třeba Leonardo da Vinci, ale to nebylo, to bylo moc brzo, a nebo Thomas Alva Edison. A to by byl správný tip. Ten by vám přinesl dalších 30 tisíc. Podíváme se ještě, kde byla cihlička. Tak tentokrát trůnila pod korunou, naší korunkou. Tak třeba až příště, ale to bude opravdu až příště a já se vás na to hned za chvilku zeptám. Znalosti pana Roberta jako studenta politologie a práva se ukázaly asi nejčerstvější. V paměti není ještě opotřebovaná, čili jste skutečně zazářil, ale v tom závěru to vy víte, že to mohlo být opravdu lepší. Takže se vás teď skutečně zeptám, jestli náhodou to nechcete zkusit příště s tím, že bychom výhru 30 tisíc rozdělili dnes na půl. Přijdu ještě jednou. Přijdete ještě jednou, výborně, těším se na vás. I na vás, přátelé drobného hazardu, příště tady, naschledanou.